Dobrý den. Slatinice jsou tradiční lázeňská obec, která leží jen 12 km jihozápadně od Olomouce. Malý a Velký Kosíř a příroda kolem jsou skvělým místem k atraktivnímu odpočinku. Cihlový rodinný dům 6+1 se 2 garážemi a s podlahovou plochou 240 m2 je opravdu velkorysý prostor. Pozemek o velikosti 981 m2 pak nabízí pořádnou porci odpočinku. Chce to sice šikovné ruce, ale výsledek může být krásné a prostorné bydlení, podnikání nebo pár menších bytů. Občanská vybavenost obce, historie, tradice a lázeňství dělá z tohoto místa žádanou lokalitu k bydlení. Přijďte se podívat, těším se na viděnou.